Ahoj všichni a vítám vás u dalšího týdenního vlogu. Je čtvrtek odpoledne, zavřeli jsme přes chvíli prodejnu a jsme v Vyškově na náměstí, kde probíhají promenádní koncerty. Dneska tady hraje junior band tady z Pohořelic, není to daleko. Tak se tam půjdeme mrknout a něco vám pustím, co tak hrajou. Tenhle týden obecně tady ve Vyškově je hudební, protože tady probíhají tady ty promenádní koncerty. A na letišti, což je takový 3-4 km odtud, je punkovej mezinárodní festival. Tam nevím, jestli se půjdu podívat, no, na to jsem málo extravagantně oblečený. Sunny. Yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smile at me and really is a pain. The dollars are gone and the brownies are here. My sunny one shines so sincere. The sunny one song too, I love you. Ahoj, další den, další vlog. Já jsem se v práci a trošku jsem si hrál v Pythonu. Mám tu Raspberry Pi 3, které běží jako vzdálená testovací stanice pro Arduino. Oni jsou všechny připojeny k jednomu Raspberry, tady k tomuhle. Já se k němu připoju vzdáleně a dělám různé věci. Je to Raspberry Pi 3, takže má Wi-Fi, ale má i Bluetooth. A s tím Bluetooth jdu dělat krásné věci. Mám tady takový krásný skriptík, který může fungovat na automatický sledování příchodu a odchodu. Vidíte, že jsem tady a teďka kolega vezme můj telefon a půjde s ním někam pryč. Vidíte to? Jak to krásně funguje? Funguje to naprosto jednoduše. To Raspberry Pi 3 není vůbec nijak spojený s tím telefonem. Ten telefon vůbec neví, že ho Raspberry Pi 3 sleduje. Není tam žádný spárování, nic. Jediné, na čem to funguje, je princip sledování, skenování Bluetooth okolí. Takže kolega telefon teďka přinese. Ha, vidíte to? Vidíte, jak to krásně funguje? Ale tak můžete si udělat strašně jednoduše třeba automatickou knihu příchodu, odchodu do práce. Jo, do kanclu dáte Raspberry s tady s tím skriptíkem a to vám může krásně logovat, jestli tam někdo je nebo není. A všechno to funguje strašně jednoduchý, když jsem okem do kódu, tak je to až směšně jednoduchý, kde ho mám tady. To je celý, tam nic jiného není. O co tam jde? Nastavíme si kódování, nahodíme si podporu Bluetooth, něco vypíšeme a dáme smyčku. V té smyčce do proměnné načteme prohledání okolí a zadáme mu MAC adresu Bluetooth rozhraní toho konkrétního telefonu, což u iPhoneu najdeme v nastavení obecné, myslím o telefonu a tam je MAC adresa Bluetooth. Tady když zadáte do smyčky Bluetooth adresu jakýkoliv telefonu, který chcete sledovat, jestli který se přiblížil blízko k vašemu rozběrku, tak tady začíná znát jenom jeho MAC adresy. Takže skvělý nasledování, jak se vám děti courají doma, nebo automatická kniha příchodu a odchodu. Tak ahoj, u dalšího vlogu další den. A dneska jsem si řekl, že vám ukážu, jak používám Arduino programovací to Arduino. Tak, si byl jsem, že to budu říkat dobře. Arduino programovací IDE na Macu. Problém je v tom, že pokud nemáte originální Arduino, ale máte nějaké levnější kopii, protože to open source hardware, takže proč ne, levnější kopii, tak s tím budete mít problém s ovladačema. Pro Windows ani tak ne, ale pokud to bude připojit k Macu, tak ty ovladače se zaprvé špatně schánějí. A za druhé, pokud ten ovladač už seženete, tak bude na nějaký starý systém. Takže třeba v Sierra vám udělá to, že když to Arduino připojíte do Mac OS, teďka Sierra, tak vám to slítne na kernel paniku. Protože ten driver je dělaný ještě pro Liona a v té Sierra prostě vám zhodí celý systém a kernel na hubu. Takže nejhezčí řešení, které jsem přišel, je mít všechny ty Arduino připojený k Raspberry Pi. Tohle je rychlej SSD disk, ze kterého mám nainstalovaný systém na místo SD kartě.
a tady jsou připojený ty dvě moje Arduino. No abych s tím mohl krásně pracovat, nemusel se tohle tak k tomu přístupu normálně z mého Macu. A dělám to tak, že žádný VNCčko nebo něco takhle strašně pomalýho, ale používám klasický Linuxový X-server. V macOS se to vyjmenuje X-Quartz, není už součástí systému, musíte se doinstalovat, ale je plně systémově integrovaný a funguje v pohodě. Takže všechno funguje, takže si nainstalujete X-Quartz. Otevřete si terminál. A s normálně SSHčkem se připojím na to Raspberry. Zadám heslo. Tak. A jsem tam. Tím, že jsem použil tady ty přepínače i silno, tak jsem mi automaticky přesměnoval X-ka, takže teď už mi stačí pustit jenom Arduino. Prohází prostředí, tím se spouští a tady už se nám hezky dole spouští. Tak a jsme tady. Takže je to klasický Arduino, funguje to výborně, protože neběží fyzicky tady na tom mým MacBooku, ale běží fyzicky na tom malým Raspberry dole. A já si k němu můžu krásně přistupovat, všechno tady funguje. A je to daleko rychlejší než vzdálená plocha, než používat VNC nebo něco takového. A v podstatě ta aplikace mi funguje, jako by běžela nativně na Macu. Vezme si to Macovské Windows Manager, takže mám prostě klasický okna, klasický ovládání, klasický zmenšování, takže vlastně ty okna jsou naprosto dokonale integrované do systému, jako by mi běželi lokálně na tom Macovi, ale neběží, běží mi na tom Raspberry Pi dole. A vidíte, jeden tady z těch mých chytrověcí, který tady měří vlhkosti, teploty tady v tom truhlíku. Vidíte, že při bootování nahodí Wi-Fi, připojí se k access pointu a v pravidelných intervalech načte senzory. Vypíše nám RAW data, co naměřil, připojí se k serveru, server mu odpověděl za 12 milisekund, předal mu data a server mu vrátil OK. Takže vlastně data vzal, zpracoval, uložil do databáze. A zase čekáme, zase říká stejnou smyčku. A takhle tak to můžu používat úplně bez problémů. A nejhezčí je, že můžu mít takhle více věcí z více Raspberry. Tady v tomhle terminálu mi běží vlastně taky druhé Raspberry. Ne tady to dole, ale to z databází. Takže si můžu takhle vzdáleně pustit SQLite browser. Tak a dělat si rychlý sledování, kontrolu dat, který se mi do té databáze hezky ukládají. A opět. Je to věc, která mi přes X-server běží vzdáleně z tohohle Raspberry tady na tom mém Macu. Takže tady mám věci, které běží na Macu, věci, které běží na jednom Raspberry, věci, které běží na druhém Raspberry a všechno to funguje a chová se to jako nativní Macovská aplikace se všema těma možnostma, včetně sdílení schránky, takže když dám command C, command V a tady dám control C, control V, všechno to funguje naprosto, naprosto v pohodě. A v další části, tentokrát si uděláme takový malý unboxing. Tady budu dělat časkej, tak mi budou chodit produkty na test. Mám tu dva balíky. Tenhle je od Kabelmánie, tenhle je od Easy Store, takže si je pojďme rozbalit. A pojďme se na ně pěkně podívat. Tak nejdřív tady ten krásný Easy Store, co pak nám chlapci posílají. Krabici, ve které jsou spousty věcí. Například, ukaž se. Máme. Ty vám přijde, že to vypadá jak hrneček. Tak je to opravdu hrneček. Jenže je to chytrý hrneček. Umí hlídat. Zobrazuje,
jak často pijete, hlídat pitný režim, má možnost výstupu dát, vydrží dlouho na baterku, samozřejmě spolupracuje a komunikuje s telefonem. Takže na ten se hodně těším a konečně budu mít hrnek, který je opravdu chytrý. Druhou věcí jsou brýle pro virtuální realitu Hyper Plus VR. Oproti těm, kteří jsme testovali doposud, se liší tím, že mají přímo integrovaná sluchátka. Jak je to klasika současných dnů a la cardboard, že vložíte telefon, zacvaknete, pustíte nějakou VR aplikaci a používáte. Tady je navíc výhoda ty sluchátka. Takže na to jsem hodně zvědavý a hlavně na to, jak je to pohodlný, protože spousta těch brýlí, co jsem někým testoval, při dlouhém nošení nebylo příliš pohodlný. Dalo se to vydržet při krátkých testech nebo při krátkých hrách, ale třeba pustit si dvouhodinový film, nebylo to úplně ideální. Takže na ně se těším. A rovnou se na ně můžeme mrknout, co říkáte. Tak. Ano. Máme je venku. Tak se vloží telefon. Uvidíme, s jakýma velikostma, jestli to bude dobře fungovat i s mým iPhonem SE. Konektor pro připojení sluchátek do výstupu. Jinak klasika. Uchycení na hlavu. Nastavitelný sluchátka. Zajištění zaostřování. Potvrzovací tlačítko, což mě tady je super, nastavitelná hlasitost. To zpracování vypadá dobře a tady to koukám, že nějaká kůže. Už vidím, že na výlisku na nos chybí jakýkoliv postrování, což my, kteří máme nos jako skobu, mívám s tím problém, takže jsem fakt zvědavý, jak to bude, takže sledujte test, bude s příštím Super Apple magazínu. To byly dárky od Easy Store. Teď tu máme dárek na testování od Kabelmány. Takže co nám chlapci posílají? No, kolikrát dostat se do těch krabic, to je nadlidský výkon. Tak, a tady toho taky pěkná dávka. Obaly pro mobilní telefony. Držák na telefon magnetický. Koukám asi do auta. Ty obaly jsou, ukážu, na šestku. Kožené, takové psaníčkové, takže má spíš dámské. Bílá, taková bíložlutá kůže, červená kůže. Pak je tu další magnetický držák ze stejné série, tenhle je na okno, tenhle je do chladiče. A jdeme dál. Další typ, tentokrát jde do CD přehrávače. Na palubní desku. Tak, igelity. A tady je taková velká, obrovská sada. Zabezpečení pro domácnost. Centrální jednotka, číselný kód, pohybový senzory, dálkové ovládání, nějaké alarmy, vyzkouším, otestuju. Kompletní řešení v této krabici by mělo být všechno, co člověk potřebuje, na to by to zapojil. Samozřejmě všechno ovládané prostřednictvím mobilního telefonu a aplikace. Takže jdu testovat. To je asi z tohohle videa, z tohohle týdne, z tohohle vlogu druhého týdenního asi všechno. Tenhle týden byl takový hodně pracovně náročný, takže jsem toho moc nenatáčel, ale příští týden to bude trochu lepší. Takže za týden ahoj.